Dámy a pánové, hlásím se vám zpátky z Terrárie a jdeme společně tady s mým ilustrátorem Vinlardem, který má na svědomí veškerá intra k mým videím, zabít... Ahoj! Ano, to byl on. Zabít stěnu z masa, která... Protože Lord Skeleton to nedokáže sám, takže proč se do toho nepustit hned? Už je dobrá. Takže cestou nějaký ty lektvary? No, tak máme ještě čas na to je vypít. Já už je mám vypitý. To byla asi chyba. No to možná byla. Zvládneme to i bez nich. Jsme dva, jsme v přesile. No, jsme v přesile. Je to sice velký přerostlý karbanátek, který má oko větší než seš ty sám, ale to zvládnem. Myslím, že oko větší než my není v tuhle hře už pro nás problém. Bratranec! Ne, to jsem já. Ne, spadnul na mě skeleton. Bez obleku, fuj. Tak. Buran. A jdeme tudy. Jak si můžete všimnout, postavili jsme tady stejnou dálnici, jako jsem měl já na svém serveru. A proč točíme my dva spolu? Protože mě se podařilo zabít stěnu z masa a nemít přitom zapnutý fraps. Čili z toho nebyl žádnej záznam, bohužel. A svět se potom už tolik změnil, že už by to asi nemělo smysl. Takže jak ti bylo razeno? Jdeš na jistotu tentokrát. No, jdu na jistotu, jistota seš ty. Jistota má jméno Vinlard. Oh my God. Takže, co uděláme teď? Teď si připrav lektory. Ne, počkej, hodíš to sem. To bude nejistější. Okay. A já odpálím ty nálože. Nejdřív bych se ale zbavil tady tak návštěvníků. Jo. Kde všude ty nálože jsou? Tamhle ty dvě, v těch věži, ty dva soudky rudy. Jo, tamhle. Okej. Okay. Tak házím. 3, 2, 1, teď. Jsme v loji. Je tu. Jo. Je tu. Jo, ještě skoro. Jo. No nic moc. Kam zdrháš? Já? Já je to frapsem, ale... Nejspíš frapsem. Ale to o 106? Zabij to! To můžu i z dálky. Jak si můžete všimnout, Skylord Vinlard používá minišárka. Já používám svoje oblíbené ještě lepšího. Demon Cycly. Zhebněte ve jménu mém. Sakra, zase střílim jinak. Střílej prosím tě na tu držku a na ty oči. No jo, já vím, kam mám střílet. A minule to šlo přesně mezi ně. Aspoň něco se hodil, teď by se hodil záznam z minula. Jak všechny ty šípy šily se prostě... No jo, shit happens. Prostě držka to, jo, ona je vlastně jediná, ta to bude mít brzo za sebou. Ne, tak oni mají společný HPčka, čili jakmile chcípne jedno, chcípne všechno. Jo? Jo. Tak to je vlastně po boji. A je pojem! Juhu! A je, teď se poperem. A co tam je? No ta clockwork. No. For fuck. Chceš jí? Je tvoje, já mám mini šárka. Okej. Okay. Stejně není tak dobrá. Nebo jo? Jo, no tak jako má svoje klady a zápory, že jo? Teda ne. Prostě klady. Páč střílí 3 na jednou a platíš jenom za první náboj. Tak jo. To je super. Portujem se zpátky domů. Tak, teď už máme teda svět nastavený v hard modu.
Tak jo, dámy a pánové, to byla stěna z masa, doufám, že se vám to líbilo. Pokud bude mít tohle video úspěch, možná někdy v budoucnosti uděláme s Vinlardem nějaký seriál z Terrarie společně. Uvidíme. Samozřejmě záleží na vás, vážení diváci. Ježiš, už se tu spawnujou věci. Jo, já je hledám. No tady je jeden přímo u našeho baráku. Letím k tobě. A prozatím se teda s vámi loučí Lord Skeleton a Vinlard. A u dalšího videa zase čus. Mějte se fajn!